Takže vítám vás na tomto dalším videu. Dneska vám ukážu gameplay z tohoto Minecraft servera. Takže určitě se koukejte, protože to bude mega hezký. A doporučuju na tomto hrát. Nějak takto. Takže mám tady lomeno home, je tady i lomeno spawn, jakože majitel můžu aj warpy, jo. Pak ještě co vám mám ukázat. Jo. Nemám jenom tady takový věci, já mám věci v truhle, tady v této. A tak no. Ale jinak na tomto Minecraft serveru je to mega hezký, jakože fakt nejhezčí Minecraft server, co si můžete asi dopřát. Hexasafír, máte v minulém videu i IP, i verzi, ještě vám to projistotujem na toto video, abyste to věděli. Dejte mi like a odběr, ať dosáhneme 10 odběratelů. A to je asi všechno, jako, ale vám aspoň ukážu gameplay. Samozřejmě hraji na Minecraftu, co každý asi znáte, máte 7 milionů lidí. A tak. Jako hrát budu taky jak já. Chceme z této servera vybudovat asi to nejlepší, abyste si tady všechno mohli zahrát. Jako zatím tady můžete hrát jenom 999 lidí, ale určitě budeme víc dělat prostě eventy a tak, abyste se prostě nějak pobavili, protože určitě by tady asi nikoho nebavilo jen tak si hrát a tak. Takže budou tady i eventy a všechno tak prostě, abyste si mohli zahrát a tak. Protože teď, když se kouknete na můj Discord, což je tady tento, máte tady voiceů dost, 10 voiceů, pro každého minimálně aspoň pro každý tým, co tam chcete, můžete si i hledat tým, můžete bojovat, všechno je tady, jo. Pak je tady admin tým, ale tak to už mám já na starosti, jelikož jsem já toho majitel tady tohoto týmu a majitel servera, takže se mě můžete zeptat na cokoliv. Hlavní admin je můj kamarád, každý ho znáte z TikToku. Je to Galaxy Light, je to můj kamarád, který mě bude pomáhat vším, co budu potřebovat nebo tak. Takže jo, tak čau.